Strana 42, cvičení 3. Přečteme si zadání. Vyřešte slovní úlohy. K zadání vytvořte další úkoly a vyřešte je. Čteme. Ve skladu mají 3857 kg brambor. Potřebují je rozvážit do menších sáčků. Kolik sáčků nejvíce mohou připravit a kolik kilogramů brambor jim zbyde? když za A jeden sáček váží 2 kilogramy. Takže kratičký zápis 3857 kg po dvou kilogramech, to je to Ačko, takže to vydělíme 3857 děleno dvěmi. Rovná se tak, zaškrtávám první číslo, jde to vidělit, ano, trojka je větší, 3 děleno dvěma, tak to je 1, jedno, 1 krát 2 rovná se 2 a kolik chybí do 3? 1, pěkně se píšu 18 děleno dvěmi, tak to se rovná 9. 9x2 je 18 a do 18 chybí nic, takže 0 a pěkně do sloupečku, to je důležité. Sepisuj 5, 5 děleno 2 rovná se 2, 2x2 2 rovná se 4 a kolik chybí do 5 a 1, pěkně se píšu 7, 17 děleno 2 to je 8. 8 krát 2 rovná se 16 a do 17 chybí 1. Tak zbytek 1 vypadá to, že vytvoří nebo rozváží, to je to lepší slovo, 1928 sáčku a ještě 1 kg zbyde, ale není na to se přesvědčit zkouškou správnosti. Prostě, ano, můžu se tam podívat na ten správný výsledek, ale Kdy pak ho někdy mám, třeba při prověrce. Mm -mm. Musím si udělat zkoušku. 2 x 8, 16, 6, -ku píšu 1. -ku. Při počtu 2 x 2, 4 a 1, 5. 2 x 9, 18, 1 později. 2 x 1, 2 a 1, k tomu 3. Tak a teďka plus ta 1. No, napíšu to pod sebe, i když je to opravdu... Zbytečné skoro, protože tady není žádné vlastně počítání, ale ať to máme pěkně. 3857, výborně. Takže tady si jenom potvrdím, že to je 1928 sáčko a zbyde 1 kg. Tak a vyvážíte po čtyřech nebo po pěti kg. Vyberte si, přerušte si video, vypočítejte. Za chvíli vám ukážu správný výsledek. Tak, kdo si vybral sáčky po 4 kg, vydělil čtyřmi, pozor, tady vepředu jste nemohli dělit trojkou, ale museli jste vzít ještě osmičku, 38 děleno čtyřmi rovná se 9. No a taky vám, takže vám vytvořilo se 964 sáčku s jedním kilogramem zbyde, který zbyl. No a sáčky po pěti, ty dopadly 771 zbytek 2. Máte? Bezvadný. No a teďka další úkoly. No, zkuste tvořit ještě jinak nebo rozdělovat, rozvažovat do jinak velikých sáčků. 6, 7, 8, sice se to takhle neprodává. Možná do 10, tak to nemusíte počítat. Zase tak moc. No, nevím. Něco vymyslete. A nebo máte doma brambory? pěstujete, no tak uh, zkuste zvážit nebo uh, zjistit, kolik máte kilogramů a kolik byste z vašich brambor nadělali uh, takovýhle sáčku.